Vítejte na mobilnet CZU 96. dílu seriálu Retro, který vás tradičně provede Michal Pavlíček. Tentokrát vzpomeneme na mobilní telefon Nokia 5220 Express Music. Už samotný název nepovídá, na jaké uživatelé tato tenká a velmi lehká Nokia mířila. Její doménou byly hudební funkce a pro ty byla také náležitě připravena, nechyběly speciální tlačítka, patřičný konektor i dostatečný prostor. Pojďme se tady na tuto zajímavou Nokii společně podívat. Její život se začal psát v dubnu roku 2008, kdy byla světu oficiálně představena a zhruba po třech, čtyřech měsících se začala prodávat také na českém trhu. Nabízela se v několika barevných variantách, typická byla kombinace modro-černé a červeno-černé. Samozřejmě ty, tuto si určitě pamatujete, protože to byly typické barvy pro všechny modely spadající do řady Express Music. Na první pohled si asi všimnete poměrně netradičního tvaru celého telefonu, který rozhodně nebyl pravidelný obdelník nebo čtverec nebo cokoliv, jednoduše byly hrany trošku zkosené, to znamená, že telefon vypadal literečně a na první pohled jste ji mohli rozpoznat od nějaké další konkurence. Za zmínku také stojí, že se jedná o telefon, který měl díru v bradě, nevím, jestli to bude na kameře vidět, ale ve spodní části bylo, byla zdířka nebo toto otvor pro poutko, který byl i na zadní straně, to znamená, že ono poutko jste protáhli skrz celým telefonem. Telefon byl také velmi příjemný do ruky, protože byl malinkatý. Výška činila pouze 108 mm, šířka 43,5 mm a tloušťka zhruba 1 cm. Velmi příjemná pak byla hmotnost pouhých 78 gramů. I přesto se na čelní stranu dostal slušně velký displej na svou dobu, měl úhlopříčku příčku 2 palce a standardní a hlavně jemné rozlišení 240 na 320 pixelů. Displej byl samozřejmě aktivní, což znamená, že jste na něm už neviděli žádné takové ty duchy, dokázal se tady dostatečně rychle překreslovat. Po displejem už máme nezbytnou klávesnici, která měla dostatek prostoru a je opravdu pohodlná, je plastová. Tlačítka mají všechna více méně stejný tvar a schodné rozestupy, to znamená, že psaní v nebyl žádný velký problém. Jak jsme již narazili na začátku, jedná se o hudební telefon, to znamená, že nemohli chybět také speciální klávesy. Naprostou nezbytností tak byla regulace hlasitosti. Ta se nacházela na pravé straně. Byly to dvě velká tlačítka, jejich ovládání velmi snadné. A pak samozřejmě také rychlé spuštění hudby, případné přeskakování skladeb. K tomu sloužila trojce tlačítek na levém boku. Jelikož před sebou máme jeden z těch levnějších telefonů řady Express Music, tak nebyla tlačítka integrována přímo do těchto eh, piktogramů, ale pod nimi trošku možná vr na ale byla to taková daň za, za, právě nižší cenu. Nic to ale neměnilo na tom, že tlačítka byla takto efektně pocitlená a vypadalo to ve výsledku velmi dobře. S ohledem na hudbu také bylo potřeba, bylo potřeba, výstup na sluchátka, byl zde standardní 3,5 mm jack konektor, který se nacházel na horní hraně a dělal společnost například také datovému konektoru, což bylo micro USB. Nicméně nabíjení ještě mohlo probíhat také skrz klasickou 2,5 mm zdířku, která se nacházela na levém boku. Na spodní straně už nic nenajdeme. Na prvém boku je ještě jeden slot a ten pojmul paměťovou kartu. Výrobcem udávané maximum činilo 2 GB, což pro hudbu ve formátu MP3 bohatě dostačovalo. A v základním balení vám Nokia přibalila 512 MB kartu. To znamená, že i hned po vybalení jste si mohli telefon začít veselé používat a nebo na i hned investice do další karty. Co se týče výbavy, tak ta stála na prostředí série 40, to znamená všem důvěrně známé. Bylo, si možné, bylo možné využít aktivního pohotovostního režimu, to znamená nasázet si zde různé praktické věci. Nechyběl také základní e-mailový klient, kalendář, úkolovník, počítat s tomhle či diktafonem. O zábavu se postarali například polifonní melodie, ale samozřejmě také podpora MP3, nechybilo FM rádio s RDS, a nebo podpora technologie Java, to znamená, že jste si mohli do telefonu instalovat nové hry a případně také aplikace a tím částečně vylepšit například výbavu tohoto telefonu. Dostali jste se také na internet a to pomocí prohlížeče Opera Mini, maximální rychlost zajišťovala technologie Edge. Na zadní straně se nachází kromě samozřejmě obligátního loga výrobce také fotoaparát. Ten disponoval rozlišením 2 megapixely a nebo také třeba 14 digitálním zoomem. Záznam videa byl také podporován, ale ve velmi symbolickém a prakticky nepoužitelném rozlišení. Baterie měla kapacitu 1020 mAh, což bylo opravdu hodně a výdrž kolem jednoho týdne při středně náročném využívání nebyla ničím neobvyklým. Blížíme se k závěru a to je nejvyšší čas si také odhalit cenu, kterou si Nokia za tento telefon řekla. Při zahájení prodeje začátkem srpna roku 2008 se tento telefon na českém trhu nabízel za 4290 korun, korun, což bylo s ohledem na slušnou výbavu velmi solidní cena protože jste získali telefon, který si poradil s hudebními funkcemi, zároveň byl malinký, snadno ovladatelný a nelze říct, že by postaral nějakou zásadnější funkci s ohledem právě na zařazení a z již zmíněnou cenovku. Tolik tedy jako vzpomínka na Nokia 5220 Express Music. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že se uslyšíme také za 14 dní u dalšího dílu seriálu Retro na Mobilenet.cz. Thank <laughs> you.